tady Korejmach. Dnes se společně podíváme na vajíčko přání, což je díl, který jsem si vymyslela někdy v dubnu 2013. A konečně se k němu dostávám. Konečně tak nějak jako trošku plním některé resty. A jednoduše jsem si to video tehdy přála, tak konečně přichází. A mluvila jsem o plánu k tomuto videu už ve videu, které je nazvané Magie lahví, a ve kterém právě rozebírám různé lahve a dózy, a první z nich je právě dóza ve tvaru vejce, a u které se trošičku pozastavuji. A už tehdy jsem vlastně chtěla v této sérii trošku pokračovat, ale nějak jsem se k tomu vajíčku nikdy nedostala. A nebo jsem na něj měla prostor, ale zrovna se neblížila ostara. A vajíčko tedy je úplně skvělé právě pro ostarové rituály. A jak jste mohli vidět také v mém Sigur Blotu z loňského roku. A takže moje jakoby ostarové sabatové oslavy a z minulého roku, z roku 2016, tak tam právě můžete vidět moji práci s několika různými vajíčky. S vajíčkem, které se dá otevřít, s kamenným vajíčkem, s mým dračím vejcem pro věštění a také s mým, také s takovým ještě jedním, myslím, malým vajíčkem, které se dá jakoby otevřít. Ale to už se nejsem jistá, jestli tam je ještě to čtvrté. Myslím si, že jsou tam jenom tři. A nevadí, každopádně jsem právě v tom videu těchhle z těch pár vajíček pozbírala a použila. A myslím, že jsem možná používala i skořápky. Samozřejmě vajíčko je hodně, hodně magickým předmětem, jelikož v sobě uchovává život a jeho slupka, jeho schránka je vlastně silným ochranným práškem právě proto, že ta schránka chrání ten život před tím, než se vyklube. A tady toto vajíčko, které jsem si zvolila pro tohle video, je jednoduše, mě jednoduše připomínalo dračí vejce také. Někomu možná může připomínat rybí šupiny a nebo avokádo. Každopádně mě připomínalo dračí vejce ještě s tím, jak má tady ten zelený lem. A dá se krásně jakoby postavit. Každopádně stále má ten vejcovitý tvar. A jak s ním tedy budu pracovat, nebo jak s ním můžete pracovat? Pokud budete mít vajíčko, které se dá otevřít, tak je úžasné, že do něj můžete vložit papír. Můžete do něj vložit třeba různé petiční papíry, což jsou papíry, do kterých napíšete svoje přání a pak jakoby to přání olemujete nějakým významným třeba slovem, bez toho, abyste přerušili danou linku, nebo případně nějakým symbolem, který se může neustále opakovat, bez toho, aby byla zvednutá ruka z papíru. A nebo jednoduše můžete napsat přání i třeba na bobkový list a vložit jej do toho vajíčka a ve vajíčku jej uzavřít. A nechat ho tam, buď to, dokud se vám přání nesplní, pak ho vlastně můžete jakoby vypustit s tím, že se tedy přání už vyklubalo, a nebo ho tam nechat do příští ostary, a pokud si stále budete to též přát, tak jej tam nechat pro další rok, nebo kouzlo obnovit, a nebo jej doplnit o něco dalšího, anebo je jednoduše vyndat, třeba spálit, nebo poslat po vodě, pokud budete chtít. Buď to, pokud už ho nebudete chtít, tak ho můžete spálit s tou myšlenkou, že už jej nechcete, nebo roztrhat, vyhodit. A pokud byste jej chtěli, tak nějak poslat někam do dalších jiných typů energie pro splnění, tak můžete samozřejmě použít i kterýkoliv jiný živel, včetně tedy i samotného ohně. Každopádně tedy napsat jednoduše na papírek svoje přání, uložit jej do vajíčka, zavřít ono vajíčko a nechat si ho třeba na oltáři při nejmenším po dobu ostary, ale můžete i po celý rok, anebo ho po ostaře jednoduše dát mezi svoje další magické věci, které třeba nehrají tu hlavní roli na vašem oltáři. To je také možné. A další možností je, pokud máte vajíčko, které nemůžete otevřít, pokud máte třeba nějaké kamenné nebo dřevěné, tak jej můžete jednoduše uchopit do rukou a vysílat do něj energii. A jako jsem to právě ukazovala v tom díle o magii lahví, tak můžete jakoby vtlačovat do něj energie, ale tentokrát to nebudeme dělat rukou, ale budeme to dělat pomyslně, jako kdyby nám běžela energie od srdce tou paží do ruky a z ruky poté
se vsákla do toho vajíčka a z hlavy zároveň také běží nám po ruce ta myšlenka toho přání, které vlastně od daného vajíčka žádáme splnit nebo od Bohu, které vlastně zasazujeme, které vlastně necháváme, dáváme plodnost této myšlence a necháváme jí vyrůst, necháváme jí, aby měla možnost se tak nějak stvořit, utvořit a zhmotnit a právě vyklubat do světa. Takže na tyto myšlenky pozitivní se budeme soustředit a budeme je v podstatě vtlačovat tou energií do vajíčka. A pokud by vám nešlo se soustředit, tak se můžete pokusit naladit buď to na svůj dech a s každým výdechem jakoby vtlačit, opravdu jako viditelně rukama, a nebo pokud jste schopni vnímat svůj tep, tak jednoduše tepat dovnitř. To je takové trošku jakoby akčnější. To je takové trošku pro taková hodně aktivní kouzla. Pro taková hodně aktivní přání. Takže to můžete udělat také. A další možností, jak si své vajíčko přání vytvořit, je, samozřejmě nemusíte psát, můžete kreslit, můžete vložit symbol, můžete vložit spojené fotografie, můžete, pokud s tím i druhá osoba souhlasí, můžete použít bylinky, které jsou spojené s korespondenčně s vaším záměrem, kamínky, můžete vlastně vytvořit takový škapulíř uvnitř vajíčka. Takže to je další z možností. A poslední možnost, pokud nemáte nic jiného než otevírací vajíčko zrovna po ruce, tak můžete jednoduše vajíčku našeptat. Jednoduše si ji podržíte takhle před rty a budete do ní šeptat, jako se dá třeba šeptat do kotlíku, a do kotlíku vlastně šeptáte do dalších ostatních světů. A tak to můžete šeptat tomu vajíčku, a které si můžete představovat jako, že je to takový vesmír. Pokud pracujete s tarotovými kartami, tak na kartě svět často, nebo na kartě vesmír často vidíte takový vejčitý tvar, a ve kterém stojí žena. Tak jako kdybyste promlouvali k té ženě, která by byla vajíčkem orámovaná, a to by tvořilo celý svět, celé univerzum, které vám může to přání splnit. Takže můžete promlouvat k danému vajíčku. Nebo si můžete samozřejmě představovat cokoliv, co máte s vajíčky a s tou schopností tvořit spojené. Takže můžete takhle jednoduše našeptat své přání tomu vajíčku, jako kdyby to bylo takové malé ouško pro vás. Takže to jsou možnosti, jak si vytvořit vajíčko přání. Je to úplně jednoduchá magie, která si myslím, že příjemně funguje. A toto přání, vzhledem k tomu, pokud ho budete dělat o ostaře, tak určitě bude potřebovat trošku času se vyklubat. A klidně si ho můžete každý sabat nebo třeba i každý úplněk vzít do rukou a zahřívat jej, jakoby dát mu tu svoji energii znovu a posilovat jej. Můžete, nemusíte, záleží to na vás, jak to vy budete vnímat a cítit. A můžete ho zařadit do svých každodenních meditací, můžete jej zařadit do své každodenní práce s bohy nebo s oltářem, a nebo třeba do své každotýdenní věždby, tak si zároveň vzpomenout na svoje vajíčko. Je to naprosto na vás podle toho, jaký jakoby rytmus vaší praxe. A nebo pokud není žádný, tak samozřejmě můžete stvořit kouzlo, nechat jej někde, kde na něj třeba uvidíte, a nechat jej tam uzavřené, aby se mohlo zpracovávat. A mělo by se vyklubat někdy o Lunasádu, Mabonu nebo nejdéle Samajnu. Takže to by mělo tak nějak být to časové určení, kdy by vaše vajíčko mělo vyskočit na povrch ve vašem běžném životě, a nebo vaše přání z vašeho vajíčka. Takže to by bylo toto video a budu se těšit příště.